Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Držník číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Che. Příjezdem 18:35 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Držník číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Che. S příjezdem ve 20:35 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce.